Ahoj akvaristi, vítejte opět u dalšího videa a dnes vás vezmu na akvaristickou výstavu Aquaterra, která se každoročně koná v Rychnově nad Kněžnou. Tento rok byla výstava obzvláště zajímavá a tak bych se s vámi rád podělil o to, co mě nejvíce zaujalo. A ještě než začneme, chtěl bych zmínit, že celá tato akce byla věnována panu Josefu Ešpandrovi, významnému akvaristovi, který je pro naši komunitu obrovskou inspirací. Tuto akci připravil Rychnovský spolek chovatelů, kterým tímto děkuji za jejich práci a skvělou organizaci. Výstava Aquaterra je jednou z největších událostí svého druhu v České republice. Akvaristé z celé země sem přijíždějí, aby se podělili o své zkušenosti, viděli novinky a inspirovali se pro své domácí nádrže. Kromě nádherných akvárií plných rostlin a ryb, tu letos byla i speciální expozice, která mě obzvláště zaujala. A tou byla sekce věnována krevetkám. Jedna celá expozice na výstavě byla věnována krevetkám rodu Caridina a Neocaridina. Pokud jste fanoušci krevetek, určitě byste si přišli na své. Krevetky jsou oblíbené nejen díky své nenáročnosti na chov, ale také pro jejich pestrost a různorodé barvy. Tyto malé tvory dodají každému akváriu nejen estetický prvek, ale také přispívají k udržování čistoty vody. Bylo úžasné vidět tak širokou škálu krevetek na jednom místě, od běžných druhů až po ty méně známé. Tato sekce byla jednou z hlavních atrakcí letošní výstavy. Velkou roli na letošní výstavě sehrál i jeden z hlavních partnerů akce, a to Juvel Aquarium z Vysokého Mýta. Tato firma je známá svou kvalitní nabídkou akvárií a příslušenství. Na jejich stánku bylo možné vidět několik ukázkových nádrží, které byly krásně osázené a plné ryb i krevetek. Pokud plánujete zařídit si nové akvárium nebo vylepšit to stávající, rozhodně stojí za to se podívat na jejich nabídku. Kromě samotné výstavy měli návštěvníci možnost navštívit také řadu zajímavých přednášek, které byly součástí programu. Témata zahrnovala vše od základu chovu ryb až po pokročilé typy pro údržbu akvárií a správnou péči o akvarijní rostliny. Přednášky byly vedené zkušenými akvaristy a byly určeny jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé chovatele.
Pokud jste si chtěli na chvíli odpočinout od všech akvárií a načerpat nové síly, byl zde i stánek s odčerstvením, kde jste si mohli dát něco dobrého k jídlu a k pití. Ať už jen chtěli kávu, čaj nebo něco malého na zub, vše tu bylo k dispozici, takže jste mohli v klidu pokračovat v prohlídce. Výstava Aquaterra byla nejen o nádherných expozicích a zajímavých přednáškách, ale taky o setkání s přáteli a dalšími nadšenci do akvaristiky. Byla to skvělá příležitost inspirovat se a sdílet své zkušenosti. Celá akce byla věnována panu Josefu Ešpandrovi, který pro akvaristiku udělal opravdu hodně. Jeho přínos pro naši komunitu je neocenitelný a je skvělé, že se jeho odkaz stále připomíná. Tak to byla letošní výstava Aquaterra v Rychnově nad Kněžnou. Viděli jsme spoustu krásných akvárií, fascinující expozici krevetek a užili si skvělou atmosféru, kterou tato akce každoročně nabízí. Tímto bych rád poděkoval Rychnovskému spolku chovatelů, kteří tuto výstavu připravili a postarali se o bezchybnou organizaci. Pokud jste letos neměli možnost výstavu navštívit, určitě doporučuji příští rok. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a do komentářů mi napište, co vás na akvaristických výstavách nejvíce baví. Díky, že jste sledovali video a uvidíme se u dalšího. Mějte se krásně a akvaristice zdar!